Tak, a jak se říká do třetice všeho dobrého, tady máme třetí lekci v Excelu s řešitelem. Tak, tady máme už trošku zajímavější graf, funkci a procvičíme si tady vlastně to, co jsme se naučili v minulých lekcích. Takže otevřeme si opět nový list, pojmenujeme ho opět cvičení, tentokrát 3, a napíšeme si naši rovnici. 0,2 krát x minus sinus, ale tam vlastně musí být ještě na druhou, takže rovnou vložíme index. S tím editorem rovnice takhle pracuje, takže nejdřív zapíšeme sinus x a tady do toho políčka, co jsme tam vytvořili, napíšeme na druhou. Rovnou ten interval klidně můžeme napsat k té rovnici, takže pro x patří do intervalu od 5, nebo vlastně od -5 do 5. Tak. Tak jo, takhle vlastně nemusíme tvořit několik rámečků, různě je zkrášlovat, ale stačí vytvořit jeden a ten si dát na začátek. Klidně to xy můžeme napsat až sem. Takže začínáme od -5 a přestože máme velký rozsah, vůbec nevadí, když si ten krok necháme třeba jako ten u toho prvního příkladu 0,1. Zase budeme vyplňovat sloupce a do hodnoty 5. Jak asi tušíte, těch hodnot se nám tady objeví trošku víc. Tak, ale to vůbec nevadí. Vlastně ten graf může být pak i přesnější. Tak, y si zase zadáme tu rovnici, kterou tentokrát měnit nemusíme upravovat. Takže 0,2 krát x minus. Tak, teď tohle vlastně sinus nemusíme dávat do závorky. Uděláme si opět funkci, tady máme sinus, takže si ho jenom zvolíme, tabulátor. Tím vlastně se potvrzuje tu funkce, kterou tam vyberete v tom menu a dáme x. Uzavřeme závorku a jelikož vlastně ta závorka, která je v tom vzorci kolem sinusu, tak vlastně stačí, když tady napíšeme na druhou a počítá se to stejně jako nahoře. Tak, samozřejmě jsem tady zase udělala tu chybu, jako jsem udělala minule. To nic. Hlavně je důležité umět si ji upravit. Zase to roztáhneme. Tak. Tak, teď máme nějaké hodnoty, nějaké výsledky. A když si chceme označit, ta tabulka je moc velká, tak stačí kliknout na první a podržet Shift a na poslední buňku a tabulka se nám označí. Tak teď nezbývá nic jiného, než si z ní vytvořit opět graf bodový, který si zvětšíme. A dostali jsme takovouhle zajímavou vlnovku, neboli několik vlnovek. Jistě tušíte, že v tady tom bude už to počítání zajímavější, protože máme 4 minima, to jsou ty dolíčky, ve kterých můžeme počítat minimum, a 3 maxima, kopečky. Máme taky určitá místa, kde se nám funkce protíná s osou x, konkrétně 4, jestli si všimnete. Takže ze všeho první můžeme řešit třeba minimum.
ještě bych chtěla upozornit, že u této funkce je těch minim víc, takže jedná se o lokální minimum, to znamená minimum, kde vlastně v určité oblasti jenom. Další oblast má pro sebe další minimum. Takže samozřejmě, když je tam těch minim víc, to už asi víte, to ten řešitel dokáže samozřejmě spočítat, jenom musíte opravdu dávat pozor na to, abyste zadali tu hodnotu blízko, co nejblíž tomu minimu. Jinak může přeskočit na jiné minimum, nebo maximum, nebo hodnotu v nule. Takže my tady vlastně si odhadneme lokální minima, takže to může být minus 4,8 například, minus 1,8 plus 1,8 dejme tomu, a poslední je plus 4,5 například. Takže opět si rozkopírujeme náš původní vzorec a začneme si zase hrát s řešitelem. Opět se nám sem doplnila hodnota, kterou jsme měli označené, to při prvním výpočtu občas dělá, ale stejně dobré si na to dávat pozor. Označíme minimum, počítáme a měníme x. A všimněte si, to je určitě hodně zřejmé, že prostě se nám objevila jistá chyba. Možná už tušíte, čím to bude. Tak to zkusíme znovu. Opět si doplníme minus 4, například 8 dáme. Y se nám přepočítá. V řešiteli se nám opět zapla vlastně ta volba, která zabraňuje počítání záporných čísel. Takže jenom vypneme. Tak, buňky už máme, jak si můžete všimnout, doplněné, minimum taky. Takže zkusíme řešit znovu. A už se nám ta hodnota vypočítala dobře. Tak, toto všechno zopakujeme pro další hodnoty. Je to jenom taková ta rutina, kterou už jsme probrali i v minulých lekcích. Můžeme si ještě překontrolovat, jestli opravdu to je v těch hodnotách, v jakých jsme to odhadovali. Takže minus 4,8 by odpovídalo, 1,6 víceméně taky, 1,4 taky, 4,6 taky přibližně. Takže se můžeme pustit do řešení lokálního maxima. Opět řešení vlastně připomínám, že lokální maxima je jich víc v té funkci, může jich být víc, minima to samé, kdežto absolutní minimum je úplně ta nejnižší funkce, nejnižší hodnota té funkce a absolutní maximum je zase úplně ta nejvyšší. Tohle je vlastně ten rozdíl. Takže my tady samozřejmě počítáme lokální minimum a maximum. Takže opět jdeme odhadovat hodnoty x, vlastně na ose x, hodnoty maxim. Tak, teď si opět rozkopírujeme náš původní vzorec.
Prozatím nám to vypočítalo, ale ještě nemáme přesné hodnoty, které nám opět vypočítá řešitel. Maximum počítáme, měníme x. Tak, to samé provedeme pro zbytek. Tak, opět si pro jistotu zkontrolujeme, jestli ty hodnoty sedí. X, ano. Tady taky. Tady taky. Můžeme kontrolovat, když budeme chtít, i y, což by mělo sedět. Tady je přibližně minus 0,6, tady to první maximum na y ose. Tohle je někde u nuly, tohle je někde v plus 0,6, takže by to mělo být v pořádku. Tak, teď ještě zkusíme, což může být zajímavější, vypočítat hodnoty 0. Tak, opět si vytvoříme naši známou tabulku, kde budeme odhadovat. Takže první x bych zvolila 0, což je tady. První vlastně jdeme odleva, takže první, co se dotýká nuly, je vlastně na 0 přibližně. Druhá něco málo přes 2. Další něco málo přes 4 a jak si můžete všimnout, tam je takový záhyb. Tady je ještě jedna hodnota, takže například 4,6. Opět si rozkopírujeme vzoreček a použijeme řešitele. Nastavíme cíl sem, hodnotu 0 tentokrát a proměnit budeme vlastně zase x. Tak. Tady je vidět, že vlastně osu 0 protíná graf přesně, nebo osu x protíná přesně v 0, takže tady přesně v tom střetnutí těch os. Jdeme dál. Tak a poslední. A tady už jste si možná všimli, což možná máte jako poznatek i z minulých lekcí, že je opravdu dobré si to x kontrolovat. Protože tady máme opět stejné hodnoty, což není dobrý. Takže proč tomu asi tak bude? Hodnota 2,3 bych řekla, že je správně. Předposlední hodnota 4,3, to by taky tak nějak odpovídalo. Ale proč vlastně tu druhou nám skočilo sem? Protože my jsme zadali jako odhad, jsme zadali 4,6, která je možná patrně blíž té 4,3 než té další. Takže může být někde třeba tady, v tom grafu. Takže zkusíme ten odhad trošku zvýšit. Místo 4,6 napíšeme třeba 4,8. A opět si to opřesníme pomocí řešitele. Tak. A teď vidíme, že už nám tu hodnotu vlastně se převrátila a už nám to vlastně jde k té vyšší,
kterou tam vlastně chceme. Takže opravdu je dobré si to x kontrolovat a předejít tak možným problémům. Tady to y nám jde k nule, jak vidíte, tady je zase to super malé číslo. Tak to je snad tak všechno, co potřebujete k práci s řešitelem vědět. Snad jste něco pochopili z toho kurzu a to je asi tak ode mě vše.